Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u nového kartopádu. Nově se budeme v kartopádu setkávat cirka jednou za 30 dní. Nově v něm budeme dostávat témata ke zpracování, k osvobození nějakých vnitřních částí své osobnosti, abychom se nakopli k nějakému smysluplnému činu, abychom mohli jít kupředu s větší lehkostí, abychom nebyli unavení, vyčerpaní, abychom za sebou netáhli zbytečně moc negativní energie, která se plodí někde uvnitř nás, netečností, lhostejností a podobně. A já jsem si přizval do tohoto pořadu karty Anděle Hvězdného Avalonu. Ti, kdo mě znají, tak ví, že to je můj výtvor. Dá se objednat na The Game Crafter v popisku níže. Nicméně, teď už se podíváme na to, co během těch 30 dní cirka. Co během těch 30 dní cirka byste mohli vylepšit. A mně chodí, že to je 30 dní od doby, kdy kliknete na tenhle pořad. Kdy ho vidíte poprvé. Ne 30 dní od publikování. 30 dní od té chvíle, co na něj kliknete. Tak co na vás bude působit? Co budete řešit? Co budete osvobozovat za část své bytosti? No jo, tak se tady opět setkáváme v kartopátku. Tak jsem dneska ráno seděl, najednou mi to tady cinklo, říkám, zajímavý. Tak, tady je anděl v knávce. Přichází nám se Cexaviel. Buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet, vše je důležité, láskyplný přístup ke všem, duše se probouzí, jsi pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Obezajáde i 72 andělů Šemhamforáž. Vydá ho. No, zní to dobře. Já vím. Ale ta práce na sobě přece jenom odkrývá nějaké naše stíny a Cexaviel představuje všelečné a rozličné ochrany, které si kolem sebe stavíme. Ať už za účelem skutečné ochrany, anebo zkrátka zbytečně. A zdá se, že po následujících 30 dní by stálo zauvažovat nad tím, zda ochrany, které používám, skutečně slouží mému nejvyššímu dobru. Někdo z vás se možná schovává za mlčení. Možná se někdo z vás schovává za to, že je k sobě hodný a že si nenechá ubližovat. Možná někdo z vás se schovává za to, že se teprve probouzíte a že nejste dostatečně připravení být konfrontováni se světem. A nebo se schováváte za láskyplný přístup ke všem, který je ale takovou přetvářkou, protože tím zakrýváte strach být sami sebou. To už nezní tak úplně dobře, vidíte. No. Když se ladím na toho Cexaviela, tak mi tady chodí určité společenství lidí. Chodí mi tu, že já v tom společenství zaujímám nějaké své postavení, ve kterém nejsem spokojený. Ve kterém se borcuje moje ego, protože je utlačované. A já cítím,
že nejvyšší vaší ochranou je přijetí své vlastní velikosti, své vlastní situace, přijetí svého místa v komunitě, svého místa v místě, kde žiji, na pozici, na které jsem. Je docela dost možné, že bude pro vás hodně léčivé prožít určité ústrky, ne proto, abyste si je v sobě chovali, ale abyste pěstovali hlubší pokoru, ne k těm, kteří vás ústrkují, ale k velkému duchu, který vás do té situace sesílá a který chce, abyste prošli určitými věcmi, protože zdrhnout ze situace umí každý. Když ovšem zdrhneme předčasně, tak zaručeně mineme moudrost, která se pak probouzí postupně, která se probouzí rozpomínáním si na to, jak jsem se choval, co jsem prožíval zpětně, v té minulosti. A pokud, říká ještě Cexeviel, pokud dokážeme v určitém momentu svého života zapomenout na určité těžkosti, které jsme prožili, zapomenout ve smyslu zapomenout ukřivdění, zapomenout ústrky, tak můžu dostat vhled, který bych za normálních okolností neviděl nebo ho nepřijal, protože bych měl jasně vyhraněný názor na tu situaci, na toho člověka, na to konkrétní zlo, které jsem tak vnímal, že mi ubližuje. A bude tam už větší pochopení pro tu druhou stranu. Takže Cexeviel mi říká, že ochranu dostává ten, kdo je slabý. A ochrana je, že přežívá, že má třeba střechu nad hlavou, co jíst. A pro některé z vás je tato karta varováním, abyste nedělali zbytečné útlaky těch, kteří nejsou v záviděhodné nebo vůbec obecně výhodné situaci. Hodně se tu bude čistit sexualita. Zdá se, že je tu i zdvižený prst nad těmi, kdo ve své sexualitě vylévají svou frustraci. Je tu zdvižený prst proto, zejména tam, řekněme, kde není nějaká vnitřní dohoda s tím druhým. Tedy, kde se skutečně jedná o výlev nějaké frustrace v sexuálním vztahu. Buď svou vibrací mi říká, že po následujících 30 dní nebude tak úplně důležité vždy vibrovat sám za sebe. Že být svou vibrací neznamená stát si tvrdošíně na svém, ale znamená také vyjít vstříc těm, kdo po nás něco žádají. Takže velké téma hranic, které by měly být pohyblivé, nikoliv strnulé.
chybějící pravidla by měla být nastolena tam, kde nejsou. Chybějící řád by měl být uveden tam, kde se netvoří. Takže to je docela dost úkolů. Já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerehová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.